Dobrý den, jmenuji se Ondřej Šabata a my tady máme vedle sebe naši čerstvou absolventku bakalářské formy studia a zeptám se hned na vaše první pocity na formaci. Tak velmi stále, krásné malé emoci, takže jsem tam šťastná. A teďka mi ještě řekněte, jaké jsou další vaše plány? Tak jsme se spolužiačkou další ideme študovat vlastně na Sting a potom vlastně už si vyberieme další pokračování v našem životě. Ano, tak ať se vám zdaří. Děkuji vám za rozhovor. Ďakujem pekne. Na shledanie. Dovidenia.